Tak, jsme tady. V naší nové práci. Co má kurva znamenat tady toto? Však je to tady rozbité. Můj první den v práci. A kde je nějaké nádobí? Nádherný blender, už jsme v mínusu 250 centů nebo čeho. Čím se ta sračka pouští na zem, kurva. Já jsem to nechtěl zaprudit, nemám ještě co mixovat. Ježišmarie, to tam zapadlo. Koupíme Big Pot. Odložím. Nechtěl jsem dva. Vysvětli mě, co to je toto za kuchyň. Co to je za kvartýr, když tady mám všechno kupovat svoje. Já si budu stěžovat. Salzburg koupím, to je vole levné, to není toto problém. No zase to zapadlo tam, tam už to nezvihnu. Black pepper, sunflower oil. Slunečnic, kurva. Tak, máme tady první dvě objednávky. Baked trout a salmon steak. Náhodou se mi tady jeden baked trout povaluje po zemi. Položím zde. Kde mám černý pepr? 5 gramů. Není problém. Tymián! Ne? Málo? Chceš víc? Tak tady máš dvojtu porci, píčo. Nazdar. Put in to upper oven. Co je upper oven? Zalez tam, kurva. Ježišmaleně se to vyklopilo celé s tím tymiánem. Zapadni tam a běž se vařit. A s tímto! Tak, stačí? Je tam! Akorát mimo. Na kolik kůzku? Na 4 kůzky? Tak pojď. Jeden kůsek, druhý, třetí. Už je to, že? To stačí takto. Ale vole, máte tady nějakou chňapku. Kurva, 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 pálí! Pálí! Do piče! Zaď to, pálí to! Moc to pálí, nemůžu na to šahat. Já tady budu takto s tím vole ovývat, třeba se to vole trošku uklidní. Počkej vole, mám nápad. Naber! Nechce se nabrat prostě, tady to je pás vedle pasti, kámo. O! Tak. Položím, hlavně nepadej ty, jsi úplný kokot. Jde do piče. Polož tam toho zmrda. Tak. Tady je talíř. Tady je ta sračka. Vyklop to tam, kámo. Úplně na piču. Skoro. Horse, horse. Netrup, kurva. Ty debil. Jo, ještě ty 4 lemonky to chce. Uhni. Číslo 1. Lemonek číslo 2. Tak, podává se. Nádhera. Moje pochutí.